To je pan komise. Také auto, jo? Auto šel. Jo? Dost. Mhm. Šel. Tady, teď 10 čísel šel znova, 10 čísel, pak. Díval jsem si 100 grát.
points. Chlapi, vole, máme kurty do jedné, no. Máme kurty do jedné, musíte hrát. A vy jste na to teďka podobně, že konečně, se mi zdá. Jo, 5 minus. Až taková křesťu, ale? Jistě, no. Taktika, aby tě odměkčil.